Dobrý den, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Mnoho mezi váma mě zažádalo, abych vám udělal nějaký recept na jednohubky. A já v tomto videu vám udělám 3 moje oblíbené recepty na jednohubky, ale taky rád vás odkážu na videa, které už jsem udělal a taky chutnají velice dobře. Jsem udělal 3 videa na mini kýš, a po každý je to plnění něčím jiným. A opravdu to chutná úplně suprově a vám to doporučuji, abyste to taky zkusili. Taky recept, který je velice jednoduchý, je to nachos. Taky jsem vám udělal na to odkaz. Uvidíte to tady. A třetí takovej appetizer, který se používá všude na světě a lidi ho mají rádi, je to dip, který se jmenuje hummus. V tomto videu já vám udělám 3 recepty. První, ten miluju, se to jmenuje mini tacos a to jsou takový malinký tacos, takhle jednohubka, úžasný, úplně úžasný. Druhý recept se to jmenuje lambožín, je to původně z Turecka a z Asie tam. Je to pizza, ale chutná to úplně jinak, má to super náplň. A ten poslední dip je pro vegetariány, nebo je to zdravý, je to na základě špenát a jmenuje se to anglicky spinach dip. Poté jdem to připravit. První jednohubky, co budeme dělat, jsou to ty mini tacos. A mini tacos to je velice jednoduchý, na to budeme potřebovat tyto ingredience. První a nejdůležitější je to mletý maso, já používám hovězí maso. Trochu rostlinný olej, protože to budeme smažit. Česnekový granulát, anebo můžete použít taky čerstvý česnek. Červená, dobrá, sladká paprika. Římský kmín. A mletý buď oregano, anebo tymián. Pak budeme potřebovat, to jsou tortilly, normálně jsou se takhle kupují v obchodech. A nahoře, aby to bylo dobrý a čerstvý, budeme potřebovat rajčata, takový na malinký kousky, jalapeno papričky, zelená cibule a jestli chcete, můžete taky použít chili paprička, trochu jestli to bude pálivý. A poslední věc a velice důležitá, je to cheddar cheese nebo cheddar sýr a jestli najdete ten žlutej, tak to je lepší, protože to udělá takovou hezkou barvu. A jako nářadí, co budeme na to potřebovat, budeme potřebovat na to vykrajovátko, s tím budeme vykrajovat ty tortilly a pak budeme potřebovat formička, buď na mini muffiny, anebo tohle je formička na dezerty, taková polokoule. První věc, tady mám pánev, dám to na maximum, přidám na to trochu rostlinný olej, a na ten olej přidáme to maso, mletý maso. Co maso už není růžový, tak přidám ty koření. A vypneme plotu. Tortilly jsem dal do mikrovlnky tak minutu a to je, aby byly takový jemný, jo? A teď já vezmu to vykrajovátko a budu vykrajovat. Tady mám trochu rostlinný olej a já do té formičky dám trochu olej, to je jenom, aby potom ty tortilly byly chřupavý. Ještě co ty tortilly jsou teplý a měkký, tak musíme je takhle dát do té formičky. Máme to v té formičky a teď to dáme do předehřáté trouby na 220 stupňů, cca těch 10 minut. My chceme, aby byly takový oranžovo-chřupavý. Mezitím, co se nám pečou ty tortilly, tak já nakrájím ty rajčata a ta cibule. Ty tortilly už jsou krásně chřupový a takový oranžový, to je super. A teď budeme to plnit. To znamená, tady mám to maso, nejdřív začnu s tím masem, dáme trošku maso do té kapsy, pak vezmu tady tu zeleninu, co jsem nakrájel na velice malinký kousky, protože nezapomeňte, to jsou mini tacos, to znamená, musí se nám to všechno tam vejít. To znamená, já to takhle na to dám.
a přidám nahoru trochu ten cheddar sýr. Mini tacos mám vyplněný a teď to dáme do truby jenom na tak minutu dvě, protože já chci jenom ten sýr, aby se mi roztal. Oh, krásně to dělá ten hlas, ten sýr, jak se roztal. Dívejte se, vypadá to super, úplně je to lákavý. Co je tady dobrý? Je ta skořápka nebo ten tortilla, je chrupavý. Potom máte ta zelenina, to maso vevnitř a ten sýr. Super jednohubka. Druhý jednohubky, který vám budu dělat, je to z oblasti Turecka a Střední východ. Jmenuje se to mini lambožín a recept je velice jednoduchý, budeme na to pocovat. Mletý maso, já používám hovězí, cibule, dobrý cibule, rajčata, taky dobrý rajčata, sůl a pepř a pizza těsto. Pizza těsto buď můžete koupit v rolice už takhle v supermarketech, a nebo já jsem udělal velice jednoduché, ale velice chutný recept na pizza těsto. Odkaz na to máte tady a můžete to udělat u vás doma. Ten recept je, že potřebujeme rozdrtit cibule a ty rajčata na strašně malinký kousky. A já doporučuji používat ten mixer, já to používám, anebo samozřejmě můžete taky nožem, ale tohle je velice jednoduché. Ty rajčata já taky musím rozdrtit na strašně malinký kousky, akorát co je důležitý, že potom to musíme dát přes sedítko, protože nechceme, aby to bylo mokré. Jo, do toho masa nesmí moc to být mokré. A teď zamícháme všechno dohromady. Tady máme naše těsto a teď to nakrájím na takový čtverce cca 9x9 cm. A teď tady vezmeme ty rohy vždycky a takhle je k sobě dáme a uděláme to sami na ty další dva rohy. Znovu se jenom udělá taková jako kapsa, tady to hodně takhle, a do té kapsy dáme ta směs toho masa. Nesmíte dávat toho moc, protože samozřejmě to maso pustí vodu, to znamená, já nevím, čtvrt centimetru tloušťka. Takhle by to mělo být. A dáme to na pekáč, kde je pečicí papír. Předehřátý trouby na 250 stupňů. Dejte to na úplný maximum, co máte v troubě, že tohle opravdu vyžaduje, aby to bylo horký. A hned, co se udělá to těsto a bude takový oranžový, tak je čas, aby jsme to vyndali z trouby. Wow, tohle vypadá a voní to úplně suprově, opravdu. A já vám ukážu, co na to mám rád. Já strašně mám rád, jak vevnitř je to vlhký, protože samozřejmě to maso vypustí trochu vodu a tím pádem vevnitř je to vlhký a tady kolem dokola je to krásně chrupavý. Tady co taky vám doporučuji, tady vidíte, že to těsto se jako zdvihlo. Doporučuji, dřív než dáte to maso na to těsto, prstem jenom zatlačit na to těsto a tím pádem to těsto se vám už nenafoukne. Třetí jednohubky, které já mám rád dělat, je na základě špenát a je to velice dobrý. A na to budeme potřebovat tyto ingredience. První věc je ten špenát, buď čerstvý listy, který uvaříte, anebo i mražený listy uvaříte, pak vyndáte z toho tu vodu a nakrájíte na malinký kousky. To je ten špenát. Pak kysená smetana, majonéza a tady máme, buď můžete použít vývar, ale zeleninový vývar, takovej ten prášek, a nebo taky můžete použít zeleninová polívka ze sáčku. A já mám rád ještě do toho přidávat sladká červená paprika, protože to k tomu přidá taková hezká červená barva. A poslední věc, a v tím se to servíruje, budeme potřebovat český chleba, takovej bochník, který vykrojíme nahoře a dovnitř nalijeme ten dip. Recept je velice jednoduchý. Tady přidáme všechny ingredienty, kromě ta červená čerstvá paprika a zamícháme.
máme to zamíchaný, já to teď přikryju se stretch folií a tohle musíme dát do lednice přes noc. To je velice důležité, aby chuť té polívky nebo ten vývar se krásně rozpustil v tím a druhý den chutná úplně suprově. Tak, tady jsem to nechal přes noc a jsme připraveni už to servírovat. Teď do tohohle já přidám malinký kousky té červené papriky. A teď to budeme servírovat a tady já vezmu ten bochník a z nahoře vykrojím takový okno a pak to vydlabeme. A teď ten dip dáme do toho chleba. Tohle už je hotový a typicky tohle se servíruje buď s takovým malinký chlebíčkama, anebo taky můžete zeleninou, například, já nevím, cerel, takový kousky cerel nebo mrkvička. Chutná to velice dobře a je to velice zdravý. I voilà, tady to máme, připravili jsme to, vůbec to nebere moc času, každý z nich má svůj charakter a svoje chutě a jsou to velice, velice populární jednohubky. Před náma je Silvestr a já vám určitě doporučuji, aby něco jste z tohohle zkusili, protože doopravdy to chutná velice dobře. Já vám přeju všechno nejlepší do nového roku a já se budu na vás zase těšit novým videem příště.